Krásný den, přátelé od Českých víkendů. V dalším díle vás pozveme na návštěvu panské tvrze Žumberk na Novohradsku, asi 30 km od Českých Budějovic. Ves Žumberk byla založena v polovině 13. století. V jejím držení se střídali opati rožmberského kláštera ve Vyšším Brodě, sami Rožmberkové a zejména několik rodů nižší české šlechty. Hlavní dominantou je tato rozložitá, pozdně gotická kamenná tvrz Žumberk. Tvrz je postavena na jihozápadním okraji vsi nad rybníkem na Svinenském potoce, který ji chrání ze západní a jižní strany. Jedná se o čtyřkřídlou patrovou budovu z přístavky u severního a západního křídla. Areál tvrze je obehnán rozsáhlým opevněním. Hradební zeď chránila i blízký kostel Umučení svatého Jana Křtitele. Tvrz je obehnána kamennou zdí se 6 baštami a nádherný výhled na žumberskou vodní nádrž. Zdejší muzeum je pobočkou Jihočeského muzea v Českých Budějovicích, má 3 prohlídkové trasy a výstavu nábytku. V objektu je instalována expozice o dějinách této lokality a expozice lidového malovaného nábytku. Selský nábytek je zde doplněn také nábytkem panským. Nová expozice je zaměřená na dnes už méně známá řemesla druhé poloviny 19. a počátku 20. století z oblasti Trhosvinenska a Novohradska. Expozice je určena nejen zájemcům o tradiční řemesla a historii regionu, ale také rodinám s dětmi. Nedílnou součástí každoročního provozu tvrze je vždy v polovině října tradiční výstava chryzantém, ovoce, zeleniny a suché vazby květin v předsálí samotného rytířského sálu tvrze. Okolí žumberské tvrze zdobí rovněž několik zajímavých dřevěných soch. Všechny jsou produktem 2 mezinárodních dřevosochařských sympózií, které zde proběhly v roce 2008 a 2012. Občerstvit se můžete v místním minipivovaru Žumberk, který vaří pivo tradiční metodou. Na zdraví. Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát tvrz Žumberk na Novohradsku, asi 30 km od Českých Budějovic. Takže nesejte doma a vyražte na další Jihočeský víkend. Mějte se krásně.